Takže pojďme pozbudit. Také letos vítal Frenštát pod Radhoštěm závodníky, kteří zdolali extrémní horský závod Beskydská sedmička. Trať dlouhá 101 km přes 7 beskydských vrcholů končila i tentokrát na náměstí. Závod se nově běžel jako časovka bez hromadného startu. Na trať se v pátek v Třinci vydávali sportovci už v odpoledních hodinách postupně a nehromadně jako v minulých letech. Byla to premiéra a docela náročná. Taky premiéra, jak říkal kolega, dost náročná. Bylo, ty seběhy byly hodně těžké. Který úsek byl nejnáročnější? No, asi ze smrku dolů. Tam bych souhlasil. Ano, už pak ty seběhy všechny jako brali dost sil. Ty, nahoru se to šlo, ale dolů už. Největší favorité startovali během pátečního večera. Celkový vítěz byl proto jasný až v průběhu sobotního dopoledne, poté co cílem prošla řada jiných závodníků. Letos si stratí nejrychleji poradil teprve 18-letý Zdeněk Hruška za 12 hodin a 8 minut. Dokázal porazit několikanásobného vítěze a matadora závodu Marka Najvrta. Jak se zrušila celá řada závodů, tak závodníci o to asi patrně byli hladovější. Nám se na start postavilo 2912 závodníků. Zaregistrováno jsme měli kolem 3200. Většinou se počítá s tím 10% poklesem, protože ten je přirozený. Takže opravdu skoro 3000 závodníků nám odstartovalo. Takže co se týká napočet závodníků, to nemělo vůbec žádný vliv, naopak. Na pořádání akce se letos podílelo více než 250 lidí. Letos je opravdu ten ročník pro nás pořadatele jedním z nejnáročnějších právě díky těm mimořádným opatřením a také díky tomu, že máme ten plovoucí start, tím pádem mnohem déle musí fungovat občerstvovací stanice, veškeré zázemí. Máme samozřejmě větší výdaje spojené s hygienickými a dalšími opatřeními. Ještě několik týdnů před zahájením nebylo jasné, zda se závod kvůli covidové situaci uskuteční. Přiznám se, že v týmu hodně jakoby se to tak jako vřelo, protože tak, jak se to vyvíjelo ve společnosti, tak to vyvíjelo se i u nás, ale já jsem celou tu dobu jako věřil, že pořád to není až tak kriticky, abychom to jakoby úplně odpískali. A myslím si, že hlavně závodníci by nám to neodpustili, protože sedmička je jedna z mála akcí tohoto typu, která nebyla zrušena v Česku a která vlastně probíhá, proběhne a proběhla. Na tuto událost se velká část závodníků připravuje v průběhu celého roku. Do cíle jich nakonec dorazilo v kategoriích dvojic jednotlivců přes 1500. Ti poslední přicházeli na Frenštátské náměstí v neděli nad ránem po více než 30 hodinách na trati. V Rožnově pod Radhoštěm připravují loučení s legendární olympioničkou Danou Zátopkovou. Její urna bude v pátek 18. září uložena na Valašském Slavíně v areálu Dřevěného městečka. Všichni ví, že bohužel Dana zesnula v době, kdy jsme nemohli se hromadně scházet. Její pohřeb oficiální byl omezen na určitý počet lidí a tak věřím, že 18. září si do Dřevěného městečka najde cestu řada lidí, kteří si Danu pamatují z těch jejich návštěv, kdy za náma tady do Rožnova přijela, kdy dávala ze sebe tu radost a podporu všem sportovcům a krásnou chvilkou si ji budeme moct takto všichni připomenout. Program rozloučení bude trvat přibližně hodinu a přístup na něj bude mít i veřejnost. Nebude nijak složitý. Dana dříve už si vznesla své požadavky, které všichni, kteří kolem toho chodí, chtějí respektovat. Takže kromě několika výstupů její oblíbené cymbálové muziky zazní několik pár vět o setkání s Danou, o životě od zástupců měst, od zástupců olympijského výboru, od jejich kamarádů. Dana Zátopková přijížděla do Rožnova pod Radhoštěm pravidelně, také každé září na sportovní akci Běh rodným krajem Emila Zátopka. Loňského ročníku se pro zdravotní komplikace nezúčastnila. To setkání, tak jak Dana byla veselá, jak milovala smích a radost, by nemělo být o smutku. Mělo by být o tom, že se díváme dopředu, že na ní budeme vzpomínat v dobrém, ve veselém, tak, jak ona tu svou energii celý život vyzařovala. Po olympijské legendě byl v Rožnově pojmenován také atletický stadion. I na jeho otevření přijela Dana Zátopková osobně. Olympijská vítězka v hodu oštěpem z Helsinek 1952 a bývalá světová rekordmanka zemřela 13. března ve věku 97 let.
Kulturní září odstartuje v Rožnově pod Radhoštěm veselé. V úterý 8. přijede do kina Panorama komik Miloš Knor, známý svými stand-up show. V 90-minutovém pořadu probere aktuální témata, které mu nedají spát, a nebude se bát píchnout do vosího hnízda, a to vše udělá, aby vlastně pobavil vás všechny své věrné publikum. Klidně si miluj. Ve středu 9. září v rámci jarmarku neziskových organizací v sociální oblasti vystoupí renomovaný zpěvák David Stýpka se svou kapelou a koncert začíná v 17 hodin. Během toho koncertu budou předány ceny a po Davidu Stýpkovi ještě vystoupí kapely Koridor a AF Band. Středeční večer pak bude patřit výjimečné předpremiéře. V kině Panorama představí nový český film. Bohdana Slámy, který se jmenuje Krajina ve stínu. Budeme ho promítat v předvečer české premiéry od 7 večer. A navíc tu projekci doplníme o povídání s producentem filmu Jindřichem Motýlem ze společnosti Luminar Film a s Tobiášem Šmigurou, což je kluk, který hrál hlavní dětskou roli v tom filmu a prošel poměrně velkým a náročným konkurzem České televize. Na čtvrtek 10. září se v klubu Vrátnice chystá beseda s dobroběžníkem Markem Jelínkem. Je to kluk, který na koloběžce projel už 3 kontinenty, tím posledním je právě Afrika, a on tam cestoval 3 měsíce, povídal si s Afričany, vedl s nimi rozhovory a říká, že Afrika je úplně jiná, než ji vnímáme my tady v Evropě, takže o tom dokáže dost zajímavě povídat. A ve Vrátnici i v okolí proběhnou v pátek 11. září už po 4. valašské zkušebny. Zahraje několik lokálních kapel různých žánrů od roku po tvrdší metalové žánry anebo takový big beat. A speciálním hostem budou Znouzecnost, legenda punk rockové scény z Plzně. Psále Brilovky už je k vidění další sochařská výstava. Tentokrát nabízí díla Matouše Háši. Matouš Háša, sochař michelangelovského stylu, figurální sochař, který vnáší do svých soch prvky současné doby. Výstava nazvaná Odsvědčení bude v Brilovce otevřena do 30. září. Béčko fotbalistů Rožnova hostilo v utkání 3. třídy vsetínského okresu Růžtku. Domácí výběr, tvořený většinou zkušenými hráči, kteří dříve patřili k oporám rožnovského klubu, měl od prvních minut převahu. Hned v úvodu našel Blažko Volného Šimka, ten zatáhl míč do 16, ale jeho centr nenašel adresáta. O chvíli později Šimek vyrazil do samostatné akce. Vypálil k tyči, jenže brankář Novosad předvedl parádní zákrok. Hosté se dostávali dopředu jen zřídka. Jejich ojedinělé útoky však končily v náručí spolehlivého rožnovského golmana Juráně. Obrana Růžtky odolávala do 13. minuty, pak domácí kapitán Petr Maléř poslal uličkou míč Pavlíkovi. Ten mohl střílet, ale uviděl dalšího z Maléřů Michala, který pohodlně poslal Rožnov do vedení. Pak už to šlo ráz na ráz. Do poločasu zvýšili náskok Rožnova na 3-0 Blažko a Strkáč. Po změně stran přidali domácí další 3 góly. Nejprve 2x skóroval Radim Vokáč a na konečných 6-0 upravil stav zápasu Náměstek. V tabulce 3. třídy je rožnovské Béčko jen o skóre 2. za vedoucí Jarcovou a příští kolo hraje ve Velké Lhotě.